nastartovat další vlog. Ahojky všichni, je pátek 12. března a já teďka momentálně startuju svůj třídenní basic vlog takového mýho klasického víkendu, protože dneska dopoledne při práci jsem se vás na Instagramu zeptala, zda byste chtěli, tento týden vlastně, kdy to vidíte, vidět u mě na YouTube radši Wednesday Bites, anebo třídenní takový vlog z toho, jak vypadá můj klasický víkend. A bylo to celkem jednoznačný, chtěli jste vidět vlog spíš takový jako ze sbírky více dní, takže vám teďka momentálně přináším. A ještě než se do toho vrhneme, tak bych se s váma ráda podělila o nějaký novinky. Myslím si, že první už si možná hodně z vás všimlo, a to je to, že mám nový vlasy. Mám je celkem dost kratší a potom ještě mám tady něco přichyceno s ponečkama, to si ukážeme, až si vlasy umyju. A druhá novinka, kterou bych vám ráda představila, jsou... Tada! Nový jdu na výkon shakery, který jsme vypustili tohleto pondělí na Actin. A najdete je normálně na mém seznamu oblíbenců actin.cz/luciemin s tím, že tenhle ten má 300 ml a má úplně nádhernou barvu. Tenhle ten má 0,5 litru a je černý, takže je úplně totální univerzální barva, která se hodí naprosto ke všemu. Takže to je taková novinka, kterou jsem s váma chtěla podělit. No a jak jinak bychom nastartovali můj vlog než tím, že mám nahozený workout outfit a jdeme si společně dát do těla. Jelikož je tady pátek, tak mě čeká silový full body, který si dneska vymyslím sama. Mám celkem chuť si dát něco podle sebe, takže vytáhnu činky a dáme si do těla do full body. S tím, že potom mě čeká dneska ještě jeden meeting, už mám s sebou dneska docela dost dopolední práce a potom oficiálně startuje víkend. Snažím se teďka v lockdownu opravdu týdny si nahostit prací a víkendy si dát takový jako hodně pohodový, kromě toho, že teda v sobotu strávím půl dne nad live streamem, tak jinak je to fakt volno, takže bych vám chtěla ukázat, jak vypadají takový moje volný víkendy. Neděle úplný rest day, že je úplně v pohodě, prostě nedělat nic, pustit si film, uvařit si dobrý jídlo, procházet se, dávat si dobrý kafe, prostě i to potřebujeme, hlavně v této situaci. Takže takhle bude vypadat tohleto video. Jdu se pustit do tréninku a vy se do něho pojďte pustit se mnou. Já už mám za sebou sprchu, mám nahozen domácí outfit a teďka musím říct, že teda už úplně umírám hlady. Ve 14 hodin máme společný call s Jiru na výkon týmem, takže se jdeme vrhnout do přípravy rychlého oběda. Já myslím, že z mých videí jste zvyklí na to, že moje obědy jsou opravdu většinou jenom nějaká rychlovka. Už se mi tady vaří 60 gramů kinoy, namíchala jsem půl na půl bílou a červenou, k tomu si osmahnu krevety, tedy s tou přílohovou zeleninovou směsí. A mražené zeleniny se opravdu nebojte, to, že by obsahovala méně vitamínů nebo vlákniny, pokud tomu, že je zmrazená, určitě není pravda, je to docela mýtus. Ta zelenina, která v tom je, tak právě naopak od té, co leží dlouho někde v regálu, tak ona, co jí se pozbírají, tak ji hnedka zamrazí, takže právě má hodně vitamínu a nestrácí je tolik časem, protože se to všechno zamrazí. No a to všechno, tohleto společně osmahnu na nějakým asi na oliváči nebo na řepkovým oleji a bude k tomu kinoa. Tak jo, můj super rychlý oběd je na stole, jen teda já se většinou snažím ty krevety nevařit a jenom je nechat rozmrazit, protože už jsou předvařený, protože oni potom ztratí všechnu vodu a jsou strašně pidi. Takže do toho stru teďka pustit a jdu se vrnout do práce a do kolů. Je asi o 2 hodiny později, já mám dokončený kol, mám dokončenou práci a tímto mě víceméně oficiálně začíná víkend. Už mám nahozený nový outfit, který jsem si pořídila. Upřímně už ani nevím, kdy to bylo naposledy, že bych si koupila opuplý džíny. Mám v poslední době fakt strašně ráda tady tenhle ten mami jeans styl. Poprvé jsem vyzkoušela nakoupit na e-shopu, který se jmenuje Nelly.com. Je to nějaký severský, myslím, že švédský nebo norský obchod a mají fakt strašně hezký věci a ty věci mi odtam dorazily asi za 4 pracovní dny. A vyrážím do města, jdeme s kamarádkou na kafe, protože jsme se dlouho neviděli a to se musí hlavně v této době, kdy není moc těch sociálních interakcí, napravit, takže jdeme vyzkusit nějakou novou kavárnu tady v Praze, projít se a
takhle bude pokračovat můj páteční večer nebo odpoledne, který už bude dneska úplná pohoda lahoda. Já už jsem zpátky doma z procházky, bylo to naprosto krásný, protože nad Prahou byla, nebo v Praze byla taková ta typická golden hour, my jsme se s kamarádkou procházeli centrem a bylo to fakt nádherný. A o čem jsem se s váma chtěla pobavit maličko, tak je to, že vlastně za chviličku mně přijde strašně vtipný, že ještě pořád ve svých 27 letech jsem nervózní o těchto věcech mluvit a chichotám se prostě jak malá holka, ale... Myslím si, že to můžu vybalit. Stejně si myslím, že většina z vás mě sleduje na Instagramu, takže o téhle té věci víte, takže už to řeknu i na YouTube. Pane bože, Lucie, kolik je ti let? 3, 2, 1, teď. Každopádně, co jsem vám chtěla říct, je to, že teďka momentálně je za mnou na cestě můj přítel, který za mnou za chviličku přijede. Máme v plánu dneska si udělat náš už hodně typický Friday pizza night, takže dneska na večeři bude pizza, úplně stejně jako každý pátek objednáváme si z naší úplně nejvíc oblíbené restaurace tady v Praze, která se jmenuje Manu Praga a přísahám vám, že mají tu nejlepší pizzu na celém světě. Plánujeme spolu strávit úplně celý víkend, vařit nějaký dobrý jídla, možná si nic málo objednat, stejně jako dneska pizzu. Máme v plánu procházky, zítra mám vlastně livestream, takže to jsou takové věci, které vás ještě čekají v rámci tohoto vlogu. Myslím si, že budeme celkem dost vařit, já mám na víkend v plánu nějaký nový jídla, který bych chtěla vyzkoušet, takže se určitě máte na to těšit, ale možná jsem vám tak trochu jako chtěla dát kontext celého tohoto víkendu, který budu natáčet, že ho nebudu trávit sama, myslím, že to pochopíte už z těch záběrů třeba, který budu dávat a já upřímně jako z vás úplně nechci dělat blbce a dělat jako, že jsem poprosila kolem jdoucí, aby mě natočil na Karlově mostě, nebo já nevím, něco takového. Takže jsem jenom tady k tomu o tom chtěla kápnout božskou. Tolik asi kontext tohoto víkendu. Já jdu teďka dodělat práci a potom začíná naše pizza night a já věřím, že pochopíte, že ho jako takovýho si nechám ještě pro sebe, že v tomhle tom videu určitě ho neplánuju ukazovat, kdo ví, jestli se to někdy změní, ale zatím to v plánu určitě nemám, ale chtěla jsem vám dát kontext a už to asi obkecávám, končím, jdu pracovat a my společně se potkáme zítra před sobotním, jedu na výkon livestreamem. Právě dorazila a koukejte se na tu krásu. O, můj bože. You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along and I can't help but feeling just loving. Dobré ráno. Druhý den tohoto vlogu opět startuji ve workoutovém oblečení. S tím, že tenhle ten workoutový outfit je nahozený na náš poslední instagramový jedu na výkon livestream. Já vím, že zníme maličko dramaticky, když říkáme, že to je poslední instagramový livestream, ale to slovo instagramový je tam hodně důležitý. Od příštího týdne totiž budeme naše všechny jedu na výkon livestreamy přesouvat na Patreon, takže jedu na výkon teďka nově najdete na Patreonu patreon.com/jedu na výkon a tam se můžete zapojit našim livestreamům s tím, že my jsme se rozhodli naše pravidelný sobotní svety Saturday livestreamy zpeněžit za maličkej poplatek. Těch důvodů je strašně moc a všechny tyhle ty důvody já budu dneska rozkecávat na livestreamu jedu na výkon, takže pokud vás zajímají, tak se na něho určitě běžte i zpětně podívat, protože všechny naše livestreamy jsou uložený na IGTV, na našem profilu jedu na výkon, takže vysvětlovat tady znovu nebudu, ale najdete nás teďka nově na Patreonu, takže vy pokud s náma každou sobotu v 9 ráno cvičíte, nebo nechcete přijít o naše záznamy všech workoutů, všech streamových workoutů, kondičních, silových a tak dále, tak určitě utíkejte
omrknout náš Patreon, přidat se, ať o tohle to všechno nepřijdete. Takže tolik asi update, já to jdu všechno nachystat, už svůj workout tady mám nachystaný na dnešek, bude to hodně kondiční, tady už mám připravenou vodu a ještě si vezmu. Tohle to samozřejmě na mém live streamu dneska nesmí chybět. Na tohle to se bude streamovat a jdeme na to. Vysoký kolena za 3, 2, 1 a 1. Že barvičku mám i 20 minut po skončení streamu docela krásnou. Já jsem ještě nakonec live streamu oznamovala všem, co na live streamu byli, že od vlastně příštího týdne začneme mít součástí Jenovo Home i běžecký tréninky, protože Jenovo, nebo Jedu na výkon, se spojilo s Red Bullem a poběžíme jako tým Wings for Life běh, takže i vám tím chci říct, abyste se určitě připojili k nám a všechen celý výžek, který vybereme v rámci startovního na Wings for Life, tak je na dobrou věc, protože je to dobročinná akce, takže to je první skvělá věc. Druhá skvělá věc je ta, že i když situace bude jakákoliv, tak se ten běh poběží, protože každý poběží svojí aplikací a jakmile vás to auto chytne, nevím, jestli znáte Wings for Life, pokud ne, tak se na to určitě mrkněte, tak vám mobil zapípá a doběhli jste, takže pokud poběžíme pomalu, poběžíme 4 km, pokud poběžíme rychle, tak třeba 20, je to jenom na nás, jaký tempo si nastavíme a je na nás v rámci na výkon, abychom postavili co největší tým, vybrali co nejvíc peněz a oběhli co nejvíc kilometrů. A pokud situace dovolí, tak bychom strašně rádi Wings for Life si zaběhli všichni společně tady někde v parku, pokud už bude ta možnost situace bude trošku lepší, takže i tak bychom se mohli aspoň potkat někde offline. No a to je ode mě všechno, já teďka jdu momentálně do sprchy a jdu ze sebe udělat člověka, jdu vyřešit všechny zprávy, které mi ještě po live streamu přišly, protože těch je vždycky třeba tak 200, protože mě lidi posílají fotky a tak dál, to je tak na hodinku a potom si společně uděláme, nebo objednáme, ještě nevím, nějakou dobrou snídku. I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Tak jo, konečně vám můžu ukázat to, o čem jsem mluvila na začátku videa, ale já jsem se tento týden rozhodla udělat opět malou změnu se svýma vlasama a ostříhla jsem si zase ofinu. S tím, že já už jsem ofinu několikrát měla, loni jsem si stříhala už dvakrát, ale nikdy nebyla takhle krátká a šla jsem do takhle krátké tentokrát jenom z jediného důvodu a to je to, že strašně rychle roste a věděla jsem, že kadeřinství asi ještě nějakou dobu neotevře, takže jsem si říkala, že to doroste do té délky, kterou chci. Teďka už mám fakt docela dost let. A na snídani dneska budeme mít takzvané eggs in whole. Budou to prostě takový vajíčka v toastu, který jsem ještě teda v životě nedělala, takže doufám, že to hezký vyjde. Utíkám dolů do večerky nakoupit nějaký potraviny, potřebuji koupit toasták, potřebuji koupit nějakou šunku nebo něco takového, do toho dám, ještě uvidím a potom si ukážeme, co jsem pořídila a uděláme si společně snídaní a ne sobotní brunch. Tak jo, takhle vypadá můj rychlý nákup s tím, že jsem nakoupila rovnou víceméně na 3 věci a to jsou všechny jídla, které dneska budu dělat, protože dneska bude hodně den v kuchyni, chci vyzkoušet docela nové věci, takže se máte na co těšit. Chci odpoledne vyzkoušet proteinový puding domácí podle receptu, který dělala Míša teďka k nám na Instagram, najedu na výkon, takže recept na to potom najdete tam. A na večeři bych chtěla vám ukázat svůj recept na takový mexický trhaný kuřecí maso. Super easy a super dobrý. A je právě s rajčatovou omáčkou.
jdu se pustit do snídaně. Tak, celý je to vlastně strašně easy. Já jsem tady do 4 toastů, vlastně 2 porce, 2 a 2, udělala takový malý dírky. Vypadá to jako fakt zajímavě, ale je to úplně super simple. Na pánev si dám rozehřát trošku asi kokosového oleje nebo másla. Ještě uvidím, ale jednoduše nějakýho tuku. A potom na to hodím ten toast. Z jedné strany ho jemně opražím a po chvíli ho otočím. A kydnu tam to vajíčko a nechám to vajíčko se udělat, aby se udělal bílek, ale aby žloutek byl pořád tekutý. A potom to posypu sýrem, dám k tomu šunku, zeleninu a bude hotovo. Jo, snídaně je na stole, vypadá to naprosto skvěle. A teď se do toho jdeme pustit i tady s tím freshem, cold press freshem z granátového jabka, který vypadá úplně skvěle. Tak tahle snídaně byla tak strašně dobrá na to, jaká to byla rychlovka a jak to vlastně bylo jednoduchý a moc věcí na to nebylo potřeba. Tak to bylo fakt strašně dobrý, ten toustík byl takovej křupavej a ten rozteklej žloutek. Fakt strašně dobrá snídaně. Vidíme to na trochu odpočinku a potom se půjdeme projít. Venku teda je strašný fučák, vůbec není hezký počasí, takže tohle to fakt bude asi spíš takovej odpočinkovej a vařící víkend. Ale půjdeme se určitě provětrat, protože čerstvý vzduch je potřeba. A večer se potom podělím s váma o recept na kuřecí, který jsem vám slíbila. Tak jo, já už jsem pro změnu v kuchyni s tím, že teďka dělám do zásoby 3 proteinový pudinky, jak už jsem vám říkala, podle receptu jedu na výkon, s tím, že tady už se mě ohřívá ovesné mlíko. Já jsem se to trochu upravila, protože normální mlíko doma vůbec nevedu, takže to dělám z ovesného. Tady v tom mám rozmíchaný pudinkový prášek ve zbytku mlíka. A potom do toho poje ještě hromada tvarohu a proteinu, takže to fakt bude hodně nabitý bílkovinama. A já to potom ještě ozdobím jahodama a za chvíli si ukážeme výsledek a recept najdete na profilu Instagramovým Jedu na výkon. S Eduardem. Náš výlet do Holešovic nakonec dopadl, takže jsme si dali kafe, prošli jsme se po Holešovicích a skončili jsme v květinářství. Já už jsem strašně dlouho zháněla nějakou větší kytku, která by mě sedla přesně na tohleto místo vedle špajsky a konečně jsem našla ten správný fíkus. Co se týče domácnosti, chtěla jsem vám ukázat ještě jednu věc, kterou jsem si docela nedávno pořídila. Oficiálně první lněný povlečení, který jsem si koupila. Tohle to je z H&M Home, já už jsem ho prala, proto už je vytažený z obalu a všechno, ale zatím jsem ho ještě neměla na posteli, takže jsem na to sama moc zvědavá. Myslím, že jsem krásně zapadne i k těm polštářům a tak dál, takže tohle to si už ještě taky o víkendu povlíkneme a ukážeme, jak to vypadá. Jo, na procházce nám trochu vytrávilo, takže si myslím, že teďka si dáme tady takovou malou sváčku. Na večeři dneska plánu dělat to trhaný maso, o kterým jsem vám říkala, a pak si z něho uděláme enchiladas. Tak jo, my jsme se právě vrátili z rychlého nákupu, ještě nějakých věcí, které potřebuju, ať už tak doma v ledničce, anebo na dnešní večerní, nebo na dnešní večeři, s tím, že nakoupili jsme nějaký kuřecí maso, který budeme právě společně si dělat, potom tortilina, enchiladas, koriandr, limetky, česnek, všechno půjde do toho. A teďka se jdeme společně vrhnout na kuřecí.
Tak jo, základem celého receptu je půl kila kuřecího, s tím, že já teda dneska jsem koupila 750 gramů, ale to vůbec ničemu nevadí, jenom to prostě udělám s trochou víc omáčky, ale normálně používám 500 gramů kuřecího masa, který si nakrájím na kostky, potom budete potřebovat 400 gramů nějakého rajčatového protlaku, olivový olej, na kterým si osmažíme cibuli, jednu na kostičky nakrájenou červenou cibuli a dva nakrájený stroužky česneku. Dále budeme potom potřebovat šťávu z půlky limetky, samozřejmě hromadu koření, pepř, sůl, mám tady nějaký chili, červenou papriku, kmín, italské bylinky a majoránku. A postup je následující. Nejprve si dáme do nějakého většího hrnce vařit vodu, s tím, že tu vodu si maličko osolíme a opepříme a následně do toho vložíme maso, který budeme v té vroucí vodě vařit přesně 10 minut a následně potom vypneme plamen a necháme to maso ještě 10 minut v horké vodě odstát. Na pánvi si rozpálíme asi 10 ml nebo 15 ml cca olivového oleje a následně na tom do zlotova osmažíme červenou cibulku a česnek. Vodu z kuřete slejeme a kuře necháme vychladnout. Následně ho natrháme vidličkou a uděláme z něho trhaný kuřecí. Jakmile nám cibulka a česnek trochu sezlátnou a zesklovatí, tak k ním přimícháme rajčatový protlak. No a teďka se jdeme společně mrhnout do kořenění, který je u tohoto receptu strašně moc důležitý. Jako první přijde k celé směsi jedna lžička kmínu mletého, jedna lžička italských bylinek, půl lžičky majoránky, jedna lžička sladké papriky, trošku pepře, trošku chili a potom dosolíme dle chuti. Úplně nakonec do omáčky přijde šťáva z poloviny limetky. A následně nakonec přimícháme do omáčky i veškeré natrhané kuřecí. Tak jo, a trhaný kuřecí v mexické omáčce máme hotový s tím, že je ho fakt hodně, takže s ním potom třeba můžete dělat úplně co chcete. Můžete si ho dát do nějaké Mexican bowl, třeba na rýži se salátem. Dneska recept, který budu dělat já, tak budou enchiladas. A je to úplně mega jednoduchý. Vezmu tady těch 8 tortil, do kterých zabalím právě tady tohleto trhaný kuřecí. Část toho si nechám teda na příští týden na oběd, protože je toho fakt hrozně moc na to, abych ze všeho udělala enchiladas. A vždycky do toho dám to kuřecí. Následně na to dám trošku tady těch kidney beans a black beans, který mám z Actinu a všechno to společně zabalím. Naskládám všechny ty tortily takhle hezky tady do toho skleněného pekáčku. Všechno to potom zaliju zbytkem tady téhleté omáčky, je toho asi 200 gramů a úplně nakonec to potom zasypu asi 80 gramy tady tohle tohoto strouhaného sýru a dá se to péct na cca 20 až 25 minut. A to je víceméně celý recept na enchiladas. Tak jo, enchiladas jsou hotový, vypadá to naprosto parádně, celkově to je, jsou 4 porce a my se do toho teďka jdeme pustit a společně se uvidíme zítra. Every night I'm going on the grid, texting back, I want you, hit you up, I'm on the other side, I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong, cannot keep it low key, got me drugged. Krásné dobré ráno, já vám posílám nedělní dopolední pozdravy z prosluněného náměstí Jiřího z Poděbrad.
My máme takovou nedělní tradici, že vždycky hnedka po tom, co se probudíme, tak hnedka nahodíme na sebe outfit, uděláme ze sebe lidi a jdeme na procházku někam a velice často skončíme tady. A hnedka po tom, co se z ní vrátíme, tak máme v plánu, protože je neděle a neděle rovná se palačinky, takže udělat si na snídaní dneska palačinky je naprosto krásně. Takže pokud počasí dovolí, tak bychom chtěli odpoledne naplánovat si nějaký výlet někam po Praze, ale uvidíme. Kafičko, snídaně a začíná rest day neděle. Tak jo, jak už jsem říkala, neděle se rovná palačinky, takže já teďka zrovna už jsem v kuchyni a jdu se vrhnout na přípravu snídaně, na kterou dneska budeme mít rikotový lívance, ze kterýma jsem se inspirovala u své kamarádky Míši. Recept má u sebe na Instagramu, takže tímto jí dávám velký shoutout, a když tak se to skočte omrknout, ale úplně v rychlosti budu na ně potřebovat rikotu, protože jsou rikotový. Potom já si je udělám v příchuti z kuřicové rolky, tady s tímhletím proteinem. Potom tam bude 100 g hladké mouky, 30 g kokosové mouky, špetka soli, kypřícího prášku, sladidlo nějaký, pokud to chcete ještě trochu dosladit, já uvidím a možná použiju tady tenhle ten sladič od Actinu. Potom do toho padnou dvě vejce s tím, že já to použiju žloutky a bílky si vyšlehám, ať jsou palačinky ještě trošku víc fluffy, a bude do toho jeden citron. A to je víceméně všechno, v čem to smícháte dohromady. Osmažíte na teflonové pánvi, třeba na trošce kokosového oleje. Já obvykle používám tady tenhle ten kokosový ve spray, je to fakt můj obrovský kamarád v kuchyni, najdete ho klasicky na mým seznamu oblíbenců actin.cz/lucie-min a všechno to osmažíme a já to nakonec dneska budu servírovat s bílým jogurtem a borůvkama a jahodama. Takže jdem se vrhnout do přípravy. Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you, but I need you, and you're off my radar now. I've lost you, telling you that I need you, but you're off my radar now. Thank you. Já jsem právě strávila asi hodinku a půl za počítačem, potřebovala jsem ještě nachystat tréninky na příští týden a dodělat nějakou práci, která na mě čekala, která bohužel ani v neděli nepočká, ale teďka už se chcem vydat někam ven na procházku. A hádejte co, venku začalo pršet, i když vůbec nehlásili déšť na dnešek, je teďka prší. Takže počkáme si chviličku, co to udělá a asi vezmeme auto a vyjedeme do Hvězdy, což je taková obora s takovým letohrádkem krásným tady v Praze. Už tam nějakou dobu chystám, ale vždycky nám nepřálo počasí, nebo byla strašná zima a tak dále, takže dneska už tam snad konečně vydáme. A koukejte se na Eduarda, já z něho mám pořád strašnou radost, úplně to sem přesně sedí a pořád se na něho dívám a hladím ho. Čauky. Found myself in between the lines, underneath your bed sheets. It started fun, but now I'm in too deep into this flow. A zero sum game that I will lose. There's no zipping past it. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more? Or when did I lose my perspective? Oh God, have I lost it? But my cravings for you so shameless. Can't get enough. I've lost you. Jo, je tady večer, my za sebou máme procházku, asi 3hodinový maraton Stranger Things, což je pak ten nejlepší seriál, já už ho vidím po druhé, jo, po druhé nebo po třetí, možná aj, ale díváme se na to znovu, protože to je fakt úplně skvělý a rozhodli jsme se, že dnešní večeři si objednáme, protože už tak jsem docela strávila včerejček i dnešek vařením a tak dál a chceme se dívat na seriál a u toho prostě jíst jídlo, takže jsme si objednali bumbonambo, potom tady jsou smažený nudle s kuřecím masem a jedny závitky s hovězím, protože sharing is caring a takhle teďka bude vypadat naše večeře s tím, že to bude víc
víceméně pro tenhle ten vlog všechno, protože tady nedělní večer, my potom si opět pustíme další maraton Stranger Things a půjdeme spát, protože to byl docela dlouhý víkend a vlastně strašně super víkend a já jsem hrozně ráda, že jsem vám mohla ukázat to, jak teďka v poslední době moje víkendy víceméně dost pravidelně a tradičně vypadají. Takže děkuju vám, že jste se k tomuto videu přidali, to už pro něho bude všechno, já si jdu užít zbytek víkendu, nedělní večer a my společně se vidíme u příštího videa. Takže určitě nezapomeňte videu dát palec nahoru, pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud tak ještě neděláte, ať vám nic neuteče, ať mě tím i podpoříte, no a já se na vás budu těšit hnedka příště. Tak čauky!